Battlecrust je hra na Dreamcast. Je to hra na přání od Kensitrama tamhle dole. Je to nějaká nelicencovaná hra a má jenom 70 MB. Tak jsem na to zvědavý teda. Nějaký rozmazaný obraz to má. Asi nějaký malý rozlišení. Rok 2010, kde se to odehrává. To bude nějaká letadlovka, akorát asi původně dělaná pro nějaký menší rozlišení. A nebo nevím teda, jestli to bylo ještě na něčem jiným. Kdyby to dělali rovnou pro tenhle ten systém, tak to udělají větší. Já se musím přisunout. Je to nějaký celý ořezaný, tak počkat. Ještě nebudu přisouvat. To je nějaká automatovka asi, kam mám házet kredity. No ale já to nechci takhle oříznutý. Tady budu se poladit trošku. Takže já jdu ladit. No to je blbý, ale. Já nechci ladit. Já už to tady mám nějak naladěný. Speciálně. A když si to teďka rozladím, tak to budu mít rozladit. To je ale divný. Zrada. Tak to asi budu muset doladit potom. Zase znova zpátky. Nebo bych to mohl teďka duplikovat. A to nevím, jestli se mi úplně chce, ale radši jo. To zkusím duplikovat. To je. To tady vůbec něco takového. Tady není. Tady není duplikovat. To copy. Paste. No, teď to schovám. Tady to si rozšteluju. Jo. Takže tady to takhle nějak zvětším. Teď už na to nedošám. Ale takhle to bude. Ještě trošku. Trochu. To málo. Jo, kolik by to mohlo vejít. Já tam ještě nejsem vidět, protože to musím dát pod kameru. Tady. Tak, sebe trošku posunu. A je to geniální. Až na to, že je to trošku rozmazané. Ale to už je tak v originále. Můžu to nějak ještě tady? Nemůžu. Jak to, já to ovládám myší? Co to je? Nechci. Teď jsem tam něco zapnul a ani nevím, co jsem dělal, protože to udělalo. Střílím. Ježišmarja, tak teďka... Ježiš, ještě. Já si tady můžu přepínat různý módy. Tak jsem to asi zvětšoval zbytečně. Čekat, když to takhle zvětším. Tak teď už to zase můžu zmenšit, ne? Ten obraz. Co když použiju ten starý? Tady obraz. Má nahoře stejně nějakou mezeru. Tak stejně poladím tady ten. Ale počkat, jak to vypadá? Nevypadá to náhodou líp, není to ostřejší. Nevím, ale zabírá to větší plochu v tom emulátoru, takže to asi budu řešit tady v tom. Počkej, kde to máme. Tohle to schovám. Tohle to poladím. Takže to asi musím zmenšit. Celá dost. Takhle.
ještě tak 2 pixely dolů natáhnout. Tak. Teď je to perfekt. Možná to bude mít i lepší grafiku, takže bychom měli. Takže to je taková zkouška. A kdybych to... Ono vlastně tady to pozadí je tam asi navíc. To nalevo a napravo. Kdybych to zvětšil, nebo otočil, jak to bylo ze strany, abych letěl. Kdybych tam toho viděl víc, to by bylo vlastně hezký, ale asi úplně nechci z toho dělat otočenou hru, když to má být takhle. Když mačkám, nestřílí to rychlejš, naštěstí ne, to vypadá. Takže nemusím se tady umačkat k smrti. Zatím je to nějaký pomalý. Klasika, no. Já jsem to dořekl a umřel, no. A střílí to stejně nějak pomalu. To byl lak, já jsem dával do strany, ale tohle byla jenom taková zkouška. Odmačkat? Ne, já jsem to chtěl odmačkat, ne, se připojit. Nemůžu to nějak začít znovu? A ne, tohle tam nechci. A hele, dejme nějaký nabíječ. On utek. Oprčit, až jsem z toho otočil obraz. No, takže já můžu... Můžu střílet a nabíjet. Protože teď nemůžu nabíjet. Protože něco nemám. Já musím něco mít, abych mohl nabíjet. No, tak proto mi to předtím nešlo. Takže dvě tlačítka se tady používají. Dobrý, tak zapte mě. Teď to můžu nabíjet, když si vemu nějaký power up. Zapte mě. Říkám, zapte mě, z tomu na schvál vyhnu. Tak teďka to... Druhým tlačítkem bych mohl zkusit to odmačkat, ale radši ne. Ještě bych se připojil. To zkusím, až se budu chtít připojovat. Mám tam kredit 1. Tak, game over. Dobrý. Jsem na prvním hned. Tak, teďka... No, čekat nějaký option tady. Je to nějak divně rozplizlý celý všechno. Nevím, jestli za to může emulátor, ale necháme tam easy. Kredity dáme maximum. 9. Plamen je mechanický. Flame, jo. Tohle je flame. Prostě výměna nějakého pozadí. Já tam asi nedám nic, ono mě to akorát ruší. Ale zajímavý. No teďka bych se posunul, ale s kamerou zase. Nechám tam nic. Co to je 1, 2? To je asi verze. Dobře, tak já se posunu. A teď nevím zase, kam se mám posunout. Takhle. Pojedu dlouho teda. Takhle daleko jsem ještě s tou kamerou nikdy nejel. Kdybych to otočil ten obraz, když to takhle otočím. Ale on je to stejně rozplizlý, on je to sice větší. Ale je to furt rozplizlý, no, tak to bych si nepomohl. Kdyby to nebylo rozplizlý, tak bych ještě o tom uvažoval, že to otočím. Ale takhle teda to nemá smysl. To radši nechám menší. Tak. Takže. Jdu na to. Teď už to zbývá jenom dohrát. Co to tam je zase za bílej pruh napravo? Nabíjecí systém. Mega. Blast. Nebo normální. Dáme si tady ten. Uvidíme. To tam bude ten bílej pruh furt, jako. Doufám, že teďka zmizí. No, proto. Teď to vypadá jako Aerofighters v levelu s městem. Když se dívám tam dolů. Na automatech vynikající hra. Taky letadlovka. Zdá se mi... Myslím, že to má trošku lak, to ovládání. Já dám doleva ono až na takových 200 milisekund, to přesně jsem to změřil očima. To zareaguje teprve. No, nebo vím, no, 150. Dobře, abych tomu nekřivděl zase. No, to je lepší zameták. Už právě nejde nabíjet a... Aha, střílet najednou. Já bych měl sbírat asi nějaký, co jsem to sebral, tohle jsou nějaký modrý, ne?
Tak žlutý sbírat nebudu. Budu sbírat modrý. Tak, teď jsem na tohle připravený. On byl neaktivní. Do prčic! Sakra, to byl ten přesně ten lák, no. A oni budou se střelit i ty střely. Laser ne, ale no, dobře. Ale sejmul jsem ho. A nic mi za to nedal. Ono, když to hodí ten, tu speciálku, tak než jí to vyprdne, tak já se nemůžu hejbat chvíli. Čeká, to musím ještě otestovat. No, on si to pšoukne, jako posune mě to kousek dozadu. To je zlý, sakra, já jsem myslel, že si tady budu s tím střílet jak chci. A když mě to takhle zastaví na chvíli, tak to je nebezpečný. Jo, třeba teď. Mě to málem popravilo. Tak já to asi používat ani nebudu. Zvyklý u takových her to takhle někam hodit a rychle zdrhnout. A ono to nejde. To jde hodit a koukat tam na to. No jo, no to je nebezpečný tohleto. Já někam se dostávám, to vypadá bosácky. Ty pavouk hnusný. Tady je to potřeba, si. Počkat, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Na mě bude šahat. Ano. Mega charge. Zkusíme blast. Jak vypadá blast? Jo, ten mu to tam nasmaží. Už zčervenal steky. No, počkat, kde? Jako bude máchat? Už nebude máchat vůbec. Tak jednoduchý boss, ale byl takový jako nevýrazný. Nebylo pořádně poznat, jakou nohou bude máchat. A nemám rád bosse, který lezou úplně ke mně. Nemám se tam schovat. To radši, ať tam vystřelí milion střel. Ale ne, ať na mě lezou úplně čumákem. Ani jsem to nechtěl říct. Chtěl jsem říct, že mám pořád malý střely, jeden power up. Tu chvíli jsem umřel a měl jsem uvalo. Ale tady furt je jenom takový pokus, ještě mi to připadá. To žhávení. Jo, když nehodím maximální tu nabitou střelu, tak mě to nezastaví. No, tak to je dobrý, takže... No, aspoň něco. No, mě přejede klidně. Oni snad tady nedávají jiný zbraně než tu jednu. Jeden power up, to je nesmysl, protože to je úplně vidět, že... Oni se sčítají, i když jsou jinak barevní. Asi jo? No, tak to jsem je měl žrát všechny, jo. Ježíš, útok ze zadu. Tak to je zrada. To je porušený zákon letadlovek, tohleto. Ty umřeš. Tebe nažavím pořádně. A počkej, tak teďka už to taky nezastavovalo, tak já nevím. Tady nemůžu vyzkoušet, tady je moc bordelů. No, když já mám ty nejmenší střely, s tím se nedá nic trefit. No, teď jsem si tam nic nevybral. Tady mám zase furt to samý, ale to je dobrý, tady to žavení. Musím to tady vyčistit a pak můžu něco zkoušet. No, teďka mě to nezastavuje, tak to byla nějaká chyba, jo. Zajímavý útok. Teď už mám zase malý střely. No, teď mě to tady nezabíjí. Tak to bylo nějaký divný v tom prvním levelu. Tak teď už je to v pořádku. Teď už můžu veselé nabíjet a házet nabíjecí střely a furt se hejbat. Ještě by to chtělo, abych mohl nabíjet během toho, co střílím, a byl bych úplně spokojený. A když nabíjím, tak ono to nestřílí. To už je zase boss. Prčic, to
To je ten lak, no. Já jsem věděl, že do toho už nechci letět, ale... Já prostě nezareagovala. Bych měl si střílet do jedné věci, ne? No tak to úplně jak lama hraju teďka. Teď už to musím přiznat. No, už to chcíplo. Byl to druhý. Aha, už taky chcíplo. Bývá jenom tohle. Je to zavřený, červený oko. No zrovna jsem se rozjížděl, ono už je to mrtvý. Asi nějaký kas, ale lepší než ten bílej pruh. Teď na ní nebylo vidět, jak jsem dostal body asi za konec, nebo co? Ale nevadí. To je nějaká tma. Jo, tohle je nepřítel. Myslím, že to je nějaká... nějaký pozadí. No, konečně mám trošku větší střely po půl roce ve třetím levelu. No a předtím jsem měl taky ty modrý asi tak 5 sekund. Zkusím ho zabít teďka poctivě. Jo, aha, on je nějaký větší asi, ne? Asi není tam ten, co tam byl už. No tak ho nezabiju. Takhle jsem hodnej. Doufám, že na to budou pamatovat za chvíli. No, střílí to ale dost pomalu teda. Na můj vkus. To tady je zase za útok ze zadu. O, třetí střely, no, nevím, jestli to vypadá jako třetí. Čili jsem to mohl vykuchat takhle tudy. Tak. Do prči jsem zapomněl na ty dělíčka. Támhle mířím tady na to jedno malý blbý a kvůli němu jsem zhep. Dnesky jsem ho nažavil. Není to ten samej, co letěl předtím dolů. Tak, každopádně už je tu hej. Hele, růžový. Růžový mě, přátelé. Jsou drsný. Ježíš, už je tady další tenhle obr. Pane bože, jsem si říkal, střílí ty lasery jenom ten malej. Ještě to nemám v balíčku. Jsem tady očesal ty děla, takže až pojede zase nahoru, tak opoznám podle toho, jestli je učesaný nebo ne. No, tak to už nesejmu. Tamhle jede dole, ale tam má všechny děla. No, tak to je novej, to je škoda. Ježíš, on chce... On chtěl sejmout. To by to byl řek od nepřítele. Čekat takovou věc. No tak to nešlo už. Kdyby ty naváděčky měl pořádný a letěli rovnou na mě, tak by to šlo. Ale ne, on je vystřelí rovně a oni pak se teprve rozmyslej. Se pak kvůli tomu nakonec nedalo ani pořádně vyhnout. Zelený. No, zajímavý. Chtěl bych trošku vyšší rychlost. Spokojený. Ale zezadu jste neobrání. Co to je? Něco černýho, boss. A to jenom tyhle ty jenom růžový ve tmě. Ale něco se tam děje. Radši nabiju a půjdu stranou. No jo, boss. Samozřejmě není aktivní. Já to nestih. Plně u kraje ho nestřílí ty lasery, snad. Tady nažavím. Co to je? Co to je? Cirkulárka, nějaká speciální. A je tu hej. No ty bossové jsou lehký. To ale nebyl boss, ne? Hlavní tohleto. Byl? Zajímavý. Jsou lehký, ale stejně mě totálně zabíjejí. No. To žhavení je docela dobrý. Že ono to tam nabourá a furt to žhaví. Než aby to jenom prolítlo. I když možná ty ostatní speciálky zase fungujou tak, že mají větší poškození dělají. Že nemusí žhavit. Tady nepřátelé, já nestíhám zabíjet. Prostě se tomu čemu vyhejbát. Třeba furt žhaví. Zničit. To je zase co?
Už to není. Je tak zvláštně pomalá hra, že si člověk myslí, že je to jednoduchý. Ale není. Nebo možná je, nevím. Je to mate. Tohle nestihnu usmažit, to musím zkusit kuchat ručně. Zadařilo se. Větší střely už nejsou než dvojí. Jednou si je seberu a po druhý můžou být větší, podle mě. No, teď jsem si vzal dokonce dvě modrý za sebou. Tak to samý. Stanu ty vajíca, co jsem nesestřelil. Nic to tam nedělá. No, to nebylo dobrý. Já už jsem, jak už jsem viděl, že to tam letí, tak... Tak jsem viděl, že je to špatný. Jsem měl letět na tu zeď. No, to je zase tím, že to ono to střílí strašně pomalu. Čekal, že prostě mám nějaký zameták, že to tím zametu. Ono to zamete mě, no ani si to nevemu. Jdu už teďka dopředu. Tady už znám ty jejich triky. Když jsem vepředu, tak to střílí rychle. Ježíš, boss. Já nemám nabíjení. No, tak to bude veselý. Au, aha. To bylo rychlejš veselý, než jsem myslel teda. Ježišmarja, teď abych měl oči všude. No jasně, ještě tohle tady. Ale to nebude těžší. Čekaj, jdou ty dělá? Ty dělá si nejdou se střelit. To těžký to není, ale tu milion věcí. Ani milion věcí tady není. Ale dělo jde se střelit, aha. Tak mně se zdálo, že nějak tak jako trošku bliká. On je to pomalý, ale zase tak pomalý ne, abych prostě uhnul jenom tak, jak potřebuji. Takže teďka už tam děla nejsou. Jo, tohle jde taky. Všechno jde zničit, tak to je dobrý. Potřebuji nahoru. No a teď už je to v pohodě, protože oni jsou tady vykuchaný. A nejdřív vykuchám asi tady ty. To vemu takhle postupně. A on to pak cípne, nemusím zabíjet ani ty boční. No. Nechci vidět, jak to vypadá na těžší obtížnost, to bude všechno rychlejší. Minimálně tak. No, já mám úplně flusátko. Ježišmarja, brambory tady lítají ve vesmíru. Mega brambora. Zase nespravedlnost, ty meteority zabíjejí jenom mě. Meteority, počkat, meteor, když letí ve vzduchu, tak je to meteor, a když spadne na zem a tam ho někdo najde, tak je to meteorit. Takové složitosti. No, to je úplně míru milovná mise, jenom pár nepřátelských střel a zabije mě to. Spíš já se zabiju o to, no, dobrovolně. Já si to ještě bude rozjíždět. Teď jsem říkal, že je to hezky pomalý. Co to? Spašený dělo tohleto. Co to je za oči zase? Tyhle ty už změnily barvu. Zjistili, že růžová není dobrá. Hezky to smetlo všechny. Já jsem dával doleva, to je ten lak. Viděl jsem, že on tam střílí, že tam jede, že chci uhnout, ale ono prostě ne. Ale je dobrý, že ta speciálka žere i střely. On si odešel klidně. No, ale to je opravdu to je tím lagem tohleto. Já ty věci vidím, dokonce... Jako občas ty věci teda jako vidím v jiných hrách, ale už nestihnu zareagovat.
Ale tady je vidím a dokonce stihnu zareagovat, jenže ono se to nehne. O tu chvilku. No, prostě tam cítím ten lak. Protože mě nezabíjí. Prostě za nespravedlnost pro ně zase, on do mě nabourá. Možná mě zabije prostě raketou, no. Jsem nažavil oba, kam šel? No, tohle je zajímavé. Nebudu do něj střílet, on není aktivní, to už známe. Tak teď vůbec nic nevidím, teda. Mám poslední kredit. Úplně nejlepší. Asi jsem neměl být tady vevnitř. Jak já poznám, že ho to zabijí? No poznám, že to zabijí mě, to vím, to mi nikdo říkat nemusí. Ten zanasávač, tohle zase. Já furt chci, už jsem si tam měl zapnout asi ten bok. Já jsem tam dal to černo a teďka nevidím, že... Jsem si šel pro power up. Jsem chtěl utíkat do té tmy a ono to tam nejde, no. To bylo zlý. Bug je tam znova. Teď můžu si tady něco vylepšit? Jako nic, prostě musím hrát líp. Třeba to byl už poslední boss. Tohle je taky nějaký rozkuchaný. Protože tamhle vpravo má být ten prázdný pruh. Ale ona se tam jenom opakuje, teď ta grafika, to je nějaká chyba. Stejně jako teď je tam to bílý. Takže já chci, tohle se mi líbilo. Tak já si to vemu. No a teďka hrát jako normální člověk a musí to být jednoduchý. Počítat s tím lagem teda trošku. On není nějak úplně velký, ale stejně. To tam cítit. Nedá mi to žádný bonus za to, že sestřelím celou letku. Mě trošku mrzí. Tak nemám takový nutkání je všechny zabíjet. A páchat kvůli tomu sebevraždu. Třeba tady riskovat zbytečně. Jenom je dobrý je zabít, aby po mně prostě nestříleli. No, ale... Lepší by bylo, kdyby něco dali. Kdyby to měla být nějaká cihlička, kterou seberu kvůli bodům a zase se kvůli tomu zbytečně zabiju. Je to furt zábavnější, než prostě, když tam jenom vyletí letka a jí zabiju a nic. Tam asi uteče. Ježišmarja. Vádičky jsou docela aktivní. Je hodně zatáčen. Už nevím, co on dělá. No, tohle to. A tohle nezabije ty střely. To jsem měl něco jiného. To měl ten roztroják. Tenhle zabíjí. Tenhle nabíječ zabíjí jenom nějaký jiný střel. Jsem se na to skoro spolech. Další pravidlo porušený, když jsem blízko velkého nepřítele nebo i malýho. Nemá střílet a on si klidně střílí laser dál. Když už tam mám metr volného místa jenom. A tyhle ty střely jsou, zdá se, hodně účinný. Tak jsem si vzal jiný a ještě jsem umřel, no abych už je neměl. Pro jistotu. Že si to chápu dobře, tak když si vemu jakýkoliv první power up, tak mám vždycky tohleto. Tak mám prostě jenom nabíjení. A když si potom vemu druhý, tak už mám to, jaký barvě odpovídá. No a tady bude boss. Co? Nechci to blázet. Je to ten hrabáč. Bude hrabat touhle pazourou, nejdřív levou. Teď bude hrabat asi pravou. Uha. Takže hrabej pravou, ty parchante, on hrabe furt levou. Tak na to se taky nedá spolehnout. Tak teďka hejbe pravou, takže bude zase hejbat. To je... On si dělá, co chce, co to je. Takže já to musím nějak mu to vyčíst z očí.
No tak to jako, to bylo tím jenom, že jsem čekal, že bude nějak spravedlivý, no, předvídatelný, on si dělá, co chce. Chybí mi vítězný screen. Co to je? To je nějaký nový level? Ne, tady jsem byl. Už jsem byl tak vyděšený, že jsem si ani nevšiml, že jsem tady v tom levelu byl, ale spíš se mi to zdá, že jsem tady nebyl. To neznám. A navíc tyhle sirule jsou takový docela ošklivý, to bych si snad všimnul. No konečně, tohle je hezký. To si nechám, takže hned umřu. Je to jasný, já to vím. Je. Yeah. No tady ten vnitřek, to už bych jako věřil tomu, že tady jsem byl. Už vypadá tak jako podobně, tady ty dělička taky znám, ale tam ten les na začátku. Opravdu jsem nepoznával. Tady to dál taky nepoznávám, že bych viděl jako dolů. Já nevím. Jako jestli jsem v tom normálně hrál a bylo to tam a není to nějaký jiný vylosovaný level, tak si za chvíli můžu číst knížky, které jsem zrovna dočet, protože si je nebudu pamatovat. To by mě opravdu ale zajímalo. Možná jsem tam řešil nějaký důležité věci, jak jsem se nedíval ani na ty lesy. No tohle, že šlo zezadu, to si pamatuju. Tamhle ty ptáci dole, že letěli, to si teda nepamatuju. Formaci. Tak to jsem teda z toho blázen. To by mě opravdu zajímalo, jestli jsem to viděl a neviděl. Ten parchant tím dělíčkem zatáčí. Ale pocitově mi tady... Ah, moje dobrý střely. Ale jsou nějaký slabší? Nebo nejsou? Ale já furt nevím. Je, ten bude po mně. No a přece by tady nebyl stejný boss, tak to musí být stejný level. Já jsem prostě jenom neviděl tu zeleň. Což je teda dost divný. Asi jsem tam něco řešil určitě, jo. Něco důležitější. Když si pamatuju ty dva žlutý, co šli zezadu a nepamatuju si celý vzhled začátečního levelu, tak... Je to divný. Nechám tě tam. A už nestřílí, když ho tam nechám. Ale kdybych tam stál, tak mě takhle zabije. Musím to názorně ukazovat, co by se přesně stalo. Aby to bylo jasné. No, takže to musel být ten samý level. Co když zabiju jenom to oko a vykašlu se tady na ty... Tak mě zabijou! A přece tady nebudu teďka stát, a jenom tak čumě, dokud je oko zavřený, jo. Já tady nějak nemám na tohle taktiku. Vím, co se tam děje. Já nevím, jak se proti tomu bránit. Když vystřelí z prostředka i tady ze strany. Najednou. Hele, já když mám nabito, tak já tím nabitým můžu sejmout. Počkej, to musím ještě vyzkoušet. Mám nabito. Teď mám tu kouli vepředu. A tohle mě přejede. Tak jenom něco. Třeba tady ty hlavní. Něco jsem s tím vymazal, mi přišlo. Co tady tu kouli? Jo, tady ty jdou vymazávat. Takže já jsem teďka nesmrtelný. Ještě to vyzkouším tady na to prostřední ten útok. On to taky nepůjde, že jo, to je nějaký silný útok. Podobný jako tenhle boční. Ale zkusím to. No, nejde. Takže jenom na nějaký ty slabší, já to můžu mít teda nabitý. A žrát ty střely nepřátelský. To je dobrý. Akorát teda nevím který, no. Lasery asi ne. I když tamto ten roztroják držící, co jsem měl předtím, ten žral i ty lasery. Ale to bylo zase trošku něco jiného. To je dobrá zbraň. A rozprášecí jesky, tak ani nebudu nabíjet. Tady dole budu doufat, že mě nikdo zezadu nezautočí na mě. On nemusí vůbec, nepotřebuje. A hrozně mě tady ruší to, jak pomalu to střílí, abych je nové pokropil, jenže jak ono to střílí pomalu. Tak když se netrefím, tak je to hrozná ztráta. Teďka něco
sledu. Já můžu zabíjet, já jsem ho zabil. No, tak tohle není dobrý. Se mi nelíbí, oni dělají jakože nic. Ještě, že mě nevožech ten plamen, už jsem se začal bát. Tak. A růžový. Pěkně na hlavu ho to usmažilo, tak to je první úspěch, to se mi ještě nestalo, že bych ho usmažil na jednu ránu. Ne, to jsem nechtěl hodit. Jsem mohl stavit to žhavení a ničit to, ale nebudu to dělat. Umři! No, zabijím sice tím bočním. Jak to, že to tak rychle umře, to byl tak jako naklepaný už. Nějak divný, se mi nezdá. Však jsem zblblý, já chci tu držící zbraň vystřelit dozadu. Teď nemám jít pod něj, to vím. Je to prostě... Teď jsem to udělal ale vychytaně. Nabil jsem držící. A tou držící jsem sejmul tu naváděčku. Ono to vypadalo jako, že jsem to udělal omylem, ale já jsem to skutečně chtěl udělat. Ku podivu. Děčky, tak to bylo rychlý. No ale stejně dvě naváděčky, jedna střela v prostředku, to je prostě málo. Potřebuji větší kadenci. Zase chcípnu na jednu ránu, ale tentokrát. Ty naváděčka. No. Jsi aktivní? Jseš. Teču. Moment, on měl dělat něco jiného, když měl s tím štítem jít dolů. Si tady vymýšlí nové věci. Mířil na ksicht. No a teďka nemá naváděčky. Co to dělá? To jsme si nedomluvili. No, ještě tohleto, to šlo se střelit, ne? Ale jak to střílí málo, tak part. Hezký výbuch, to se mi líbí vždycky, když ten boss spadne jako do toho pozadí, dolů, a tam vytvoří třeba kráter. A nevím, jestli se to dělo v Aero Fighters, tam nejsem si jistý už, ale v nějaký takový hře, no v Raidnu se to myslím dělo. Tam vyvorá kráter, vždycky zničí to tam. Ty nepřátelé jsou hrozně tvrdý. On ještě ke všemu neblikal, jo, to se mi jako nezabíjelo. To je takový zvláštní, že oni jsou jako... Že je to takový pomalý. Člověk říká, jo, tak to je pohodička, to vykličkuju. A najednou je po něm. Tady je zase dobrý, že já můžu střílet skrz tu zeď. Jako moc bych se jí nedotýkal radši. Já můžu střílet i skrz tuhle tu zeď, jo. Tak to už je divu. Si hodit nějaký ten žhavič. A šlo to i bez něj. A tak tohle mi nevyšlo. Se to tam stihnu, než tam hodit druhou dávku a nestih. No a tak jsem přišel o lepší střely. Tamhle ten je tam nějaký zaseklej. No co já teďka tady budu dělat? Já si tady nabiju. Tady doufám střílet nebudou. Vyžhavit. No nestačí, že se to točí, ono to ještě vystřeluje nějaký kusačky. Vůbec nepoužívám tady to žraní střel tou nabitou zbraní. No je to dost nebezpečný. A hlavně během toho nemůžu střílet, takže... A tady se mi zavře ta cesta. Někde, takže musím být trošku vepředu a počítat s tím. Jak to? To byl zase lak, jinak bych to stihl. Jsem řval už předem. Jsem ho nažavit. Tady je to asi na ty žhavící, protože...
jako tímhletím tady něco trefit, to se nedá. Tady bude boss asi. Tady ty dělíčka nejdřív. Nebo ten prostředek radši. Prčic, jel jsem už dolů. Nevěděl, že bude tak zlej. Ne, naštěstí mě to zachránilo. Jo, to bude asi velká věc, že mě to takhle má zachraňovat. Já jsem hnul očima, no. Tady, aby opravdu člověk měl oči všude. Ale když je zabiju, mě přejede. Když je zabiju, tak už nemusím mít oči všude. Parchan teď jeden, chcípni. Tak, teď jste úplně bezbraný. Mohu chcípnout. Tak. No ten začátek je krušnej, no, když je jich tam hodně, ty boční a ještě tady ty tři a ještě dvě dělá. 7 různých útočníků proti mě. No, 3 kredity, to nevypadá moc dobře, taky jsem tam zkoušel nějaký věci. Zatím teďka to ještě nevidím, že bych porazil toho bossa, jak jsem u něj skončil. Ježíš, brambory. Útok vesmírných brambor. Ty zbraně mi připadají hodně účinný, což je teda divný, moc tomu nevěřím ještě furt, protože to vypadá jako taková základní zbraň, která takový ten první power up, který většinou silnej nebejvá, ale tady to vypadá, že je, jestli se mi to nezdá teda. Jako v raidnu třeba ty červený střely, to je takový rozprašovač. Obyčejný, neúčinný, ale potom hodně rozprašuje. Jsem červený, abych to měl nějak. No tohle mi přijde horší třeba. Sice je to takový do šířky víc. Ale nevím, no možná. Možná jako vypadá to účinně, no. Třeba jsou účinně všechny stejný. Už to řešit nemusím. Střílí do zdi klidně. Nic nevidím. To tady nějaký nepřehledný. Ještě ty se do toho motej. No, do zdi, no. No a když umřu, tak konečně odletí. Si řekne, už je to dobrý, tak jdu pryč. Místo, abych se mě mohl ještě pomstit. V úzký uličce a ještě zezadu všichni, no. No za rakety. Takhle lítají rakety bokem. Útok ze zadu ještě takovýhle srabácký. Co to dělá tenhle ten parchant? Ne, tak tady snad asi mám. No to je zase tohleto, jak jsem to minule přežíval. Pěkný si pači. Co si utečte? To jedno. A ježišmarja. Já. Jsem úplně náhodou tomu uhnul. No, tak teď jsem tady hezky zavřený, ještě jsem měl nesmrtelnost. To není dobrý, tohleto. Jsem z toho volaký zmetení tady v tom. Ježiš. Sáč? Chtěl mě nasát, nebo jako, nic mi to nedělalo. No, tady to je naváděcí a mám pomalou rychlost, že tomu nemůžu podběhnout. Co to děláš? Já tam nemůžu. No, jsem nemohl nikam. Co po mně chtějí? No zase naváděčky. Tak já chci jako utíct, aby po mně nešli. Mě to sejme ze zora. Jsem měl si utíct nahoru.
No, tady bych měl ještě životy, kdybych tam neskoušel, tam to s tou žhavící koulí před sebou. Ale překonal jsem se. No, takže teďka ho sejmu, ale to ještě nebude konec. Že bych zkusil něco jiného. Tady tu roztrojku. Tohle bude asi normal church, mega church, blast. To je asi jenom popis. Tak já zkusím normál. Uvidíme, co to udělá. Třeba to bude nějak mega silný. Když to je jenom rovně nahoru a nic. Uvidím, jestli tam bude vidět nějaký rozdíl v tom. No tohle je hrozný flusátko, ale... No, aspoň tohle. Není o moc lepší, ale... Třikrát takový. Dobře, ještě mi dejte druhýho čerství, abych to na něj vyzkoušel. Jestli umře po první ráně, tak je jasně silnější tenhle ten útok. Asi je, umírá to rychlejš. Tak teď mi to půjde líp. To žavení je dobrý, že je to na místě, ale nakonec možná je to úplně dobrý. Teď se ukaž. No, vypadá, že je to účinnější. Sice na jednu ránu neumře, ale pak rychle, jo. Já bych chtěl ty žlutý, no tohle jsou taky žlutý, a spíš bych je nazval červeným. A tam ty žlutý takový ty dostran. Zabijeme, zabijeme a je klid, no a už tady neopruzuje. Vy nestřílejte radši. A ježiš. To prčic vedle. Dobrý. Umři. No jo, tak to bylo všechno tím, že jsem měl blbou držící útočnou zbraň. Ale to je divný silnice. Se na to teďka budu dívat a umřu. Zase si tady něčeho všímám, co jsem předtím neviděl. No tohle jsem viděl, ale neviděl jsem, že jsou to silnice. To teďka zaujalo. A teď si aspoň prohlídnu ty lesy, až tam budu. Prčič, já si to nevzal, i když tyhle ty červený moc nechci, ale aspoň je to trošku rozprašováč. Asi extra silný zase nebude, oni prostě jsou míň výdržní. Aj ježíš, můj starý známý. Jsi červený zhebni. Co to děláš? Tak. Bez smrti. První level. Úspěch. Teď jsem se... Udusil, ale z takového úspěchu, co jsem nečekal. Mi to chtějí zkazit, když vidějí, že už prostě nemají šanci, že to dohraju. Tak mě chtějí zabít v reálu. Hrozný. No, tohle jsem chtěl. Sice s tím nic netrefím, ale líbí se mi to. Ježišmarja. Tenhle má natáčecí dělíčko, to už znám. Pocítil jsem to na vlastní kůži. Nebo na vlastní kokpit, víš. No a tohle, tímhle bych mohl takhle všechno hezky zametat z dálky. Očekávat. Nějaký rychlý zabití. Ale hlavně rychlý přežití. Navádičky. Já nevím, jestli si to mám brát. Ale třeba čím víc power upu si vemu, tím víc to bude stejný. Pořád jenom dvě navádičky a jedna v prostředku. Dobře, a příště už nebudu experimentovat a nechám si to, co se mi líbí nejvíc. Ne. Sakra, zase jsem. Hele, ptáci jsou tam. Zase, tady si vždycky všimnu, takže opravdu jsem ty hnusný lesy neviděl na začátku.
A byli tam asi teda. Tady si vždycky všimnu toho, co těch dvou nepřátel, co lezou ze zadu. No já jsem se vlastně dusil, no jo, tak jsem si to nemohl všimnout. No, tak teď bych to chápal. Tohle aspoň zdá účinnější. Tenhle ten, je ten lama. Ježíš, já vlezu tady, utíkám před jeho střelama a vlezu do toho ještě většího lamáka. Nebudu to komentovat, protože to mělo přesně důvod, proč jsem to udělal. Tam byl ten malý prďola. Já jsem chtěl použít tu držící speciálku na bose. Tak jsem se tomu chtěl vyhnout, neplejtvatý na toho prďolu, no a takhle to dopadlo. Tak, já nevím, jestli mám teďka zabije toho. Že ono je to těžší. Ale já to zvládnu. Co kdybych do toho najel tím nažhaveným vokem? Tak ho to taky vraždí. Bych mohl dělat, když se tady motám takhle okolo. Sakra, musíš nějak rychle za sebou. Tak to není dobrý. Vymýšlej tady nový blbosti, to není. Ale stejně to ještě furt zajímá. Tady budeš žavit. Ty žavíš a tebe budu takhle zabíjet. Do prčica sejme mě to, no. Ne, žádný blbosti tady nevymýšlej. Prostě tady to voko jsem chtěl ničit. To je zase takový nepřítel obyčejný, pomalej, až je nebezpečný. Ne, já chci zabít, teď už chci zabít jenom to hlavní voko. Ať se děje, co se děje, kdybych tady měl vyplejtvat všechny. Tak. Na příště nebudu zabít hlavní voko. Budu zabít normálně všechno, co je poblíž. A ideální by bylo asi zabít nejdřív ty boční, no, aby tam neotravovali, mohl jsem se v klidu vyhnout. A mezi tím stejně ještě stokrát umřu, no. 6 kreditů, no, sakra. Nikde nic, jeden laser, který mě ohrožuje. Zajímavé mě to. Tamhle nějaká zlomená Eiffelovka. Ještě. Trošku pohlechtal. Já vím, že jsou nebezpeční, i když jsou takhle i dole, tak radši je tam nechám žít. Jsem viděl, že to nestihnu a stejně tam letím. Ne, nezabíjejte mě. Co tu dělat, když jsme se snad dohodli, ne? A zabiju za to. Tak. Růžový. No, ta držící je prostě účinnější o něco. Já ty lasery nikdy nevidím, ty střílny. Oni to tam jsou, jak když tam nejsou. Radši jsem je nechal žít. Je to mrtvý. Tu druhou jsem ještě nenabil naplno, si myslím. Tenhle zase vyleze až úplně nahoru, že nemůžu tady bejt. Aspoň jsem musel multi dělat. A tady ho můžu nažavit. Nažavím, tohle mi nevadí, že? Mi nevadí, tak kdybych tomu neuhejbal, tak bych to sejmul. Ale asi to moc, no nevím, jestli to moc bere. To je strašný, tady se musí furt něco zkoušet. Aspoň já teda musím. No pak takhle dopadá.
No, zájemný to ne. Já bych spíš radši... V principu bez držení. Jako má to vůbec smysl používat ty držící, když oni umírají rychle. Když nemám fusátko obyčejní. Co když to nebudu dělat? No, tak zemne, aniž by stihnul vystřelit. Nebo zdrhne. No a teďka jede dolů. Předtím střílel tam ty věci. A teď střílí věci, ale teď už mu na to neskočí. No je tu hej, no. Tady ten s tím výbuchem hezky. 4 kredity. Kdybych neviděl, jak je to jednoduchý. Tak nevím, proč tolik umírám furt. To bude tím lagem. Tady budou jezdit zezadu všichni ty parchanti, potřebuji zelený střely, teda modrý, už ani barvy neumím. To jsem myslel, že nepřežiju. Aspoň rozprašovák, kterým nic netrefím, a když jo, tak to neumře. Aspoň mám rozprašovák. No. No, tady je to, jak jsem říkal, že můžu střílet skrz zeď a potom úplně. Tady je to úplně. Můžu takhle pokosit, pak jít teprve sem. Boční střely skoro vůbec nic nedělají. Nechám je tam žít radši. Kosit, tam blíst, zatím jsem si mohl nabít. To tady líp zamet. Střílej asi vždycky jedním směrem. Se mi to tak trošku zdá. Ty vajca. Tohle chci, aby to zabíjelo to, co na mě půjde zezadu. A tohle nestřílí skrzeď. To nevím, jestli je chyba. Nebo je chyba tamto, že to střílí skrze. Jsem si vzal další modrý. Do prčic! Ještě na něj koukám, říkám si, budeš střílet nebo nebudeš. Bohužel potom začal. Všechno jsem věděl, ale měl jsem tentokrát pomalý reakce. Nevěděl, jestli jsem správně v prostředku a můžu jít nahoru. Jsem si to uvěřil, ale bylo po mně. A byl jsem správně, mohl jsem rovnou jít. Jo, prčic, to jsem nechtěl, teďka mě zabijou 10krát, protože ze zadu půjdou. A je. Co jsem říkal, že tady musím nejdřív zabít. Ne, takhle ne. Ale jak? Jako nabít? Když to mám nabitý, tak jsem tady jako celkem v bezpečí. Nejsem. Tak já nevím, co tady mám dřív dělat. No, prostě chaoticky tady je všechny zabíjet. Já jsem utíkal, ale ono prostě to utíká pomalu, až to má pomalý reakce. To jsem přežil, ani nevím já. Ne, tak jsem nevěděl, jestli dolů nebo nahoru a kam. Tak jsem zůstal v prostředku, to je vždycky nejhorší, no. Nerozčilujte mě, nebo vás zabiju vy na boku. To je tragédie. No už tam nikdo není, kdo by mě mohl skoro zabít. No tak tohle se nevydařilo. Tady nevím, jak na něj.
Já jsem chtěl vždycky nabít tu zbraň, aby mě chránila ze zora. Že oni střílejí. A tím je nažhavit, jenže to taky nešlo. Protože oni pak na mě natočí ty děla a sejmou. Bramborárna. Z toho udělám bramboračku tady. Takže toho já zase nezabiju, toho parchanta. Ale teďka jsem si nevšiml, že by na mě chodili pořád zezadu, jako předtím. Takový ty troj formace. Mě minule vraždilo furt. Asi třikrát. Teď jsem si nevšiml ani jednou, že by tam byli, že bych je hned sejmul těma střelama dozadu, aniž bych je viděl. To by bylo jediné vysvětlení, nebo to bylo úplně jiný level. Taky možný. Tamhle už mi letí nahoru, teď jsem si ho poprvé všimnul. Tohle si asi vemu. Proběhnul skrz dvě střely, což je jinak úplně normální, ale tady je to úspěch. Ty páprdové tady. Tečte. Přikážíte. Když se tady můžu zabít i o ty zdi, tak to je blbý. No, prčit zelený. Tam lítají všichni dole, nahoře, vlevo, vpravo. No a já lítám do hrobu akorát. Co je? Tak teď jsem vůbec neviděl, co mě zabilo. Asi vozeď. To by bylo jediné vysvětlení. On konečně zdrhnul. Ten vždycky, když se zabiju, tak pak zdrhne. No. Protože se zabiju na tom samém místě vždycky. No tohle je v prostředku všechno. A tady jsou. To jsou oni. Už mi scházeli. A teď ale vím, že jich tam bude milion. Tak mě zabije ten milion první. Já si jako s tím nemám dělat. Sádko. Můžu vědět, že oni tam půjdou, ale ne, co s tím mám dělat, no? Dopředu nemůžu, dozadu nemůžu. No, tak taky dobrý. Nabiju a ty radši zdrhneš, viď? Ještě se ho sejmu. No, jsem tady a nula kreditů, no. Já nezjistím, jestli je to podle poslední boss, ale podle mě není. To už bylo pozdě uhejbat. Já jsem sice ještě uhejbal, ale bylo pozdě. Třeba nějakou rychlost tady si brali, žádná není. Nevím, kdy ho to zabijí. Teď to vypadá, že ho to zabijí. Sosák tam hodí. A to jsem si zrovna myslel, že ten sosák mě nezabijí, ale jak si mi nedošlo, k čemu jinému by tam byl. Že minule mi přišlo, že mě nezabíjel. Jsem byl připravený na ty naváděčky, až hodí. Teď bych měl místo... No, jenže oni zatáčejí celou dobu. To jsem měl málo. Málo jsem byl připravený. No já se za tohohle parchanta nedostanu snad. Co bych... Jak bych to udělal? Jsem se nepřekonal. No, leda vzít si ty modrý střely. Tam je největší problém. Je tam víc těch problémů. Asi zkusím vzít tohle. Protože mi to nějak moc nepomáhá, jak jsem zjistil. Ale kdybych si vzal ty modrý střely, které střílí i dozadu, to by mě tady ten level vyřešil. Takže já si vezmu od začátku a ani jednou neumřu. To je dobrá strategie. Takže tohle úplně je zbytečný, že je to modrý, protože si to vemu a dá mi to jenom tohle. Teď potřebuji další modrý a ty tady nebudou týden. No, bylo to efektní. Budu používat častějiš. Ty parchante, já jsem zase myslel, že střílí víc široce jako tamten, to byl zase jiný. Nemyslet. Všeho se bát a nemyslet. To je jediný lék. Na úspěch, ale... Křípne po jedný ráně, tak tohle ještě lepší, protože...
účinný, je to, vypadá to stejně nebo možná i víc než tamto. A přitom je to ještě takový rozprašovák trochu. Ježiš, tohle nemám rád. Ježiši Maria. Naštěstí se můžu vymluvit na ty lagy. Ale on ještě chcípnul. Skoro za obrazem. Měl cenu používat držící obranu. No, ona to není obrana, spíš útok. Ta raketa už to zdala naštěstí, že mě tady nepronásleduje. To je taky u nějakých her, že oni vystřelejí na vádičku a ta mě tam potom pronásleduje pořád, pokud nějak se jí nezbavím. To je se dobrý tohleto. Už nezatáčí. Je tak, že nad tím někdo přemýšlel. Protože jinak by naprogramovali prostě raketa letí za hráčem. A tady museli cíleně naprogramovat, pokud už letí dlouho, nebo je velká zatáčka, tak už neleť za hráčem. Prostě práce navíc, co udělali. Ježiši, on hrabe i nahoře, jo. Já myslím, že hrabe až dole. Že nahoře jenom tak polohrabe. On dělá všechno, co se mu zachce. Tak to bylo rychlý. Tak tuhle tu speciálku si budu brát. A teď ji začnu zase používat a to bude moje smrt. A ona je dobrá, že ještě takový rozprašovač a ještě hodně účinná. Lesy? Jo, lesy. To totiž začíná jako nebe. Pak to tam prdne ty lesy a já si jich nevšimnu. Myslím si, že tam nebyly. Ne, nebo jo? Jo. Tak a teďka bych měl čekat, neumírat. To je ten problém. No. Až tam bude modrá. No, v jakým levelu to vůbec je? Ještě daleko, tak ještě bych si mohl užívat tohle. Něco tady se smažím. Už jsem se začínal bát. Zelená to nechci. Poprvé si něco nebudu brát úmyslně. Ty dvě navádičky to mě nevytrhne, tím nic netrefí. Tohle se smažím. Tohle sice tady trvá chvíli, ale... Jsou ty dva zezadu, ptáci dole ve formaci. To známe. I na to jsem si měl nabít zbraň. Dobře padaj. Nechci nic, tohle se mi líbí. Prčic. A ježišmarja, ten mě zase zabije. Otravují ty malý páprdové. No, zase jsem se tam nemohl hnout, no, ještě ten lag do toho. No, to je tak měkký. No, flusátko. Tady bude ten boss. Ježišmarja, tak to bude. Tady to zase se nehejbe, když vystřelím. To je to zbraní, jo. Já myslel, že to dělala na začátku ta první. Když to nabiju. No jo, tak to je touhle speciálkou. Vystřelím a nemůžu se chvíli hejbat, tak mě to odpšoukne vzadu. Ale za to to ničí tyhle ty. No už jsem to zničil, dobrý. To účinný. Takže tady zase musím, ale už oboje chcíplo. To bylo odvážný, když on boss střílí a já se tady blbnu.
Nebojím se, nebojím. Už havil, ale nedožavil. Takže to nebyla chyba emulátoru ani ničeho, ale to je prostě vlastnost týhletý držící útoční zbraně, že když ji hodím, tak ono mě to odfoukne kousek dozadu a v tu chvíli se nemůžu chvíli hýbat. Takže mě to taky stálo pár životů, ale za to je to nejsilnější držící obrana, co existuje. No, tak jsou tyhle zrovna, ty chci, no. Já moc nevidím rozdíl v těch barvách, když jsou tam ty normální žlutý. A nebo tyhle hezký žlutý. Jsem čekal, že to umře dřív teda, když jsem tam hodil do toho tu držící. Tady na toho se připravím. Všechno si žralo ty zbraně, ale dobrý. Hele, modrej. To asi tak dlouho žít nebudu, že jo? Ale tady si to vemu. Protože tady můžu kouchat ve zhora. Ono to jsem si moc nepomohl. Tady pošimrám. Tak. Co se tady bude dít? Růžový. Jsem ho ani netrefil a stejně umřel. Tomu říkám účinnost. To je paráda. Tak se mi to líbí. Ještě by to mohlo být jako zvukově označený, když se mi to nabije doplna. To cinklo třeba, abych věděl. Tak teď už jsem si myslel, že jsem mrtvý. Takhle přifařím, to jsem nechtěl pustit. A radši půjdu dál. Tak, no, to je parádní rychlost. Teď to cítím dobře, ale takový zákeřný útok. Proč já mluvím? Proč to říkám a proč jsem si nejdřív nevzal zelenou? Sakra, všechno váhají. Pojďte. No, a ty čumíš, co? Že jsou už mrtví, to jsi ještě neviděl, takovou rychlost. Uf, uf, uf. Co dělá? Teď on vylez úplně z obrazu mimo. Z monitoru zašarý. Co je začít ty tohleto? Určitě na pokraji smrti už. No. No když tady nepřátelé vylejzají z monitoru, tak to je potom těžký. A 6 kreditů, to je furt dobrý. Já doteďka furt nevím, v jakém levelu jsem to skončil. Teď je čtvrtý. Myslím. To napíše jenom, když je konec, tak jaký jsem dokončil, sakra. Tady to vypadá, že budu potřebovat ty modrý střely. Dejte mi modrý. Tohle nemám rád, tohleto dílo, to je strašně tvrdý. Mi dají červený, no, lepší než nic. Tyhle lasery už jsou docela rychlý. No to, jak je všechno pomalý, tak proti ním jo. Tady mám vždycky tyhle ty červený, protože vždycky předtím umřu. Ježišmarja. No, nebezpečná pomalá střela, to je nejhorší. Měl bych tady něco jako přidržet, odprásknout to. Se ale musel trefit taky. Já jdu pryč. Nebudu. Moc
to teda nezabralo na tohle. Na tohle to zabere. Malej rozprašovač tam na ty nepřátelé. To je jako dobrý to modrý chci. Tady další modrý. Ještě budu vepředu, abych rychle umřel. Tady to zase vyleze ze země. Ježíši, ten parchant se mi chtěl sejmout zezadu, no. Nikdy jsem je nesnímal, teď jsem si říkal taková pohodička, jako i klidě, počkat. Tady byl nějaký jiný power up, tak si ho nejdřív, ale on tady nebude. No, tady bude ještě dokonce smrt, no. Ještě si čornu. Ten. No. Se úplně nevyvedlo. A jsem zase tady. Tady to bude zase zlý. Já napálím tuhle tu sem hned. Musím se nejrychlej sejmout. Jsem myslel, že jsem mimo. Jsem svým způsobem byl, no. No takže ty dělíčka už tam nejsou. Chtěl jsem dolů. Takže u mě to tam odřízne a já tam mám pak milimetr na manévrování. Místo. Tak já ho zabiju prostě. Proč se mu tady vyhejbám? Bude klid? Ježiš. Ne, nejdu tam. Zabiju tě. Tak a tohle si vychutnám. Už tady bezbraný. No, stejně mi to dalo zabrat. Takže tady bych to dělal jinak. Já jsem chtěl zabíjet vždycky ty nahoře. Ale zabít nejdřív ty boční, protože ty tam dělají největší paseku. Oni mi zmenšujou, jak když udělají ten laser nahoře, tak já tam mám potom strašně malý místečko. A bramborov. Tak co já chci, ani jedno z toho nechci, takže zelený nechci víc, si je vemu jako první. A zabije mě brambora, takže nemám nic. A zelený další. Dneska jsou ty brambory nějaký nedovařený, nějaký tvrdý. Tím, protože mám fusátku. Ježíš, ono mi to zase nejede, já na tom... Já jsem zvyklý prostě už na ty držící, že byly bezpečný. Že můžu házet, kdy chci, a ne, že se tam zastavím a koukám. Uf. No tak tohle nemůžu přežít už. Vlastně, tak to já to klidně přežiju. To dělá všechno na schvál proti mě. Když si myslím, že to nepřežiju, tak to přežiju. Když tam letí jedna střela samotná na celém obraze, tak mě zabije. No, teďka se o to pokoušej třeba. Ježišmarja. Se budou jezdit zezadu ty žlutý, ne? Nebo co? Ještě já bych potřeba rychle umřít, ano, to se mi povedlo. Tak, a teď to udělali blbě, protože já jsem chtěl umřít a oni mi to splnili. To nečekal. Když mi věděli, že to nebyla pravda, sakra. Ještě vyhýbat se těm křivým stranám. Ale tady jsme měli takovou domluvu, že já umřu a ty utečeš. Protože to neplatí teďka. No. Dejte mi ty modrý. No, oni mi je dali, já jsem si je nevzal, to snad. To snad není pravda zrovna v tom momentu, kdy je potřebuju tady. Pane bože, metr vedle mě a nedaj mi je ani někam, kde bych si je ani nemohl vzít. Ne, daj mi je přímo před čumák. No, mě zabije úplně základní nepřítel, že jo. A přitom naplno utíkám dolů. Už mě stejně dostal ten třetí, co tam bude teď tam. To všechno vím. Já radši umřu předem, ať s tím nemají práci. No jsem tady, hele, 3 kredity. To se ještě nestalo.
Dva kredity. Ani jsem neházel tu obranu, protože jsem věděl, že mě zasekne. A stejně mě to sejmulo. No tak já mám jako utíct asi. Sosák. Ne, tak tady prostě kredit váhy. Tak já ho musím asi zabít normálně, nebo... No, nevím, co tady dělat. Co to vyhnul. Zázrak. No tak to... Nevím. Prostě ze zdola nahoru to nejde. Asi ze zhora dolů musím utíkat jenom. Budu vždycky nahoře a budu utíkat dolů. Pokud tam náhodou bude místo. Jo. To jsem šel pomalu, já vím. Jsem původně chtěl zůstat úplně na kraji. Ne, nahoře budu, tak a utíkám dolů. Stejně to sejme. Nasávač. Tak jako můžu tam zůstat nebo nemůžu? Nebo mám kličkovat uprostřed, když mě tam dostanu? Tady nemůžu. Kličku uprostřed, ale to jsem byl asi nesmrtelný. Chcípnul, no, takže to není konec. To byl moc rychlej konec, tohleto. No, konečně další level. Nula kreditů, nula životů, no tak to toho uvidíme hodně teda. Něco přiletí zezadu, a ne, to by bylo moc jako férový. Ježíši Kriste, vesmírný tank. Ještě to zheblo. No a život tady nedostanu nikde. No tak to, já se divím, že žiju ještě. To je už zázrak tohleto. Aspoň jsem viděl vesmírný tank. To je to, že on zatahuje tu ručku, když vystřelí. No tak to bylo všechno. To bylo Battle Crust. Překonal jsem se, no těch, kolik to 200 000 mochů já aspoň. No ještě zkusím těžší obtížnost, jo. Co tam bude těžšího. Jestli budu mít, já si myslím, že to bude rychlejší, anebo víc budou střílet. Hard. Taková zkouška. Tady mi dají modrou, že jo? A stělí tady rychlejší, ale nějak nestíhám. Nebo to možná nestíhám. Nebo dřív střílej. Ale chcípnul taky na jednu ránu, tak víc životnosti nemá. Možná lítají rychleji. Střílej rychleji, to rozhodně. Takže střílej rychleji, no. To bude asi jediný. Rychleji a možná častěji. Tenhle zrovna, no, rychleji asi, jo. Ty lítají jako zběsilí. Mně by se líbilo, kdyby tam bylo víc nepřátel. Ale ruční brzda, co on tam hází, to je zlý? A já jsem sejmul na hard a... Co to je? 3000 za brouka zlatýho? A na easy jsem ho minule nesejmul. Jsem to nestih. Já neměl naplno nabito. A životnost mají stejnou, to vypadá. Takže jenom ty útoky. No, ten se ani nestih vystřelit a to jsem nepoužil držící. Au, to je přesně, že zatáhl ručku, no. Já jsem tam vlít a hned jsem dával zpátky. Jenže...
No to paradoxně ještě může být jednodušší teďka. Protože jak ty střely lítají rychle, tak oni rychle vylítnou z té obrazovky pryč. A nepřekážejí tam takovou dobu. Takže já můžu rychlejš jako tady manipulovat se sebou. Tam mám víc místa. No, tady bude asi rychlejš máchat, nebo co bude dělat. Ježišmarja, on dělá něco navíc, tak to mi nikdo neřek. Má rozžavený klepeta. A ještě hází nějaký koule. Takže ještě je to vylepšený, tak to je taky dobrý. Nejenom, že je to zrychlený, ale že dělá je nějaký věci navíc. To je fajn. Se ještě asi podívám k druhému bossovi. Tady je ten ošklivý les. Jsem to chtěl prolítnout. Ale já jsem furt stejně pomalej, takže to je takový trošku problém. Tady ještě ty střely rychlejší, jenže já jsem furt úplný slimák. Tak vždycky zapomínám na to, že on zatahuje tu ruční brzdu. To je hrozně nebezpečné, na to zapomenout. Že mám vždycky takový nutkání vlíst pod něj, hodit tu držící zbraň a rychle uhnout. No, jenže on tam zabrzdí a já neuhnu. Že oni nejenom, že střílejí rychlejš, ale oni střílejí častějš. To zase tolik místa tady mít nebudu na to. Abych si tady blbnul. Ty střely sice rychle odlítnou z obrazu, ale přiletí tam nový. Zase podvádí, když jsem u něj, tak nesmí střílet. On teda naštěstí aspoň nestřílí, teďka hle, pálí furt. A až bude dole u obrazu, tak teď už nestřílí. Aspoň to tady platí. Není to úplně ztracený. Au. Že úplně dozad to tady člověku nepálí. Asi dodělá. Třeba tady vymyslí něco novýho taky, no. Zase ručka. Nic nevymyslel, ale ten hlavní něco vymyslí snad. A to jsem zvědavý. To bude ten můj oblíbený. To bude ještě někdo jiný, no tak. Když se člověk musí ale naučit počítat s tím, že oni opravdu pálejí rychle, že tady člověk nemá čas na rozmyšlenou tolik, jako měl do teďka. Jo, to je tenhle. To se na to zvědavý. Jsem říkal, nevymýšlet. Když se mě to tak vyděsilo, jsem tam klidně mohl bejt. Tak mě vyděsilo to, že to je úplně stejný. Jsem čekal nějaký zrady. Jau. Ta raketa moje je prostě hrozně pomalá, takže i když vím, co se tady děje a co se tady bude dít, tak nejsem schopný tomu vyhnout. Teď už je to tuhý, no se vyhýbat nemusím. Teď už je to sranda. Červený oko. Že by mě to sejmulo. No tak to by stačilo. Takže to je nějaká automatovka, kterou jsem teda nehrál ani na automatu. To vypadá, že je to automatovka. Zapte mě.
předělaná na Dreamcast. Mrzí mě teda, že to má tu rozplyzlou grafiku, to teda nevím, jestli je to tím emulátorem, anebo prostě tak. Že to předtím asi mělo nějaký menší rozlišení, jak se to roztáhlo na tom Dreamcastu, tak se to takhle rozplyzlo. Kdyby to bylo hranatější, jak by se mi to líbilo víc. No, tamhle ten kas, no, to je ale... To už je věc emulátoru, že je tam ten kas. To je jasný. No, takže já tam mám vlastně... Zajímavé je, že jsou tam ty držící útoční věci. Mně by se víc líbilo, kdybych mohl zároveň střílet a do toho ještě nabíjet ty věci, že by to bylo o to silnější. Taky by se mi líbilo, kdyby tam nebyla ta ruční brzda. Ale jako, ono se to zase kompenzuje tím, že je to hodně silný, nejsilnější ta držící zbraň. Takže to má tuhle nevýhodu. Akorát je blbý, no není blbý, no, jako je to taková vlastnost, no, aby to nebylo moc silný. Ale když se člověk naučí hrát s nějakou tou, která nebrzdí a pak přesedlá na tohle, tak je to problém a musí se to dlouho asi učit, protože já jsem pořád měl nutkání vždycky pod někoho nejenom nakouknout, vystřelit a rychle uhnout a najednou to nešlo. 2015, jo. To předělali. Ale tam psali v tom příběhu 2010. Přece nebudou vyrábět hru v roce 2010 ještě takovouhle. Ta grafika nic moc, tady zrovna na tom pozadí. No, takže to jsou... A zbraně jsou tam teda... Kolik jich tam je? Laser, modrej, zelený, žlutý... Červený a ještě ty taky žlutý. Pět zbraní. Takže docela dost. A funguje to teda tak, že já si vemu jakoukoliv barvu a mám prostě lepší střely obecný. A pak si vemu nějakou barvu a teprve podle té barvy mám. Takže je to vlastně jenom takový jeden upgrade, který ještě předchází tomu, že si musím vzít prostě nějaký vylepšení. Obecný vylepšení a potom mám teprve ty zbraně, které si seberu. A je to asi dobrý v tom, že díky tomu, a když umřu, tak vlastně jsem ztratil jenom ten jeden základ. Nebo tu barvu a ten základ. Ale to, ta raketa střílí strašně málo. Kdyby to střílelo tak dvojnásobně rychlejš, tak je to lepší, protože i kdyby to bylo méně účinný, tak je to lepší, protože takhle já, když tam něco letí a já to vůbec netrefím, tak je to horší, než kdybych to trefil aspoň na půl. Jo. A ty bossové jsou docela lehký. To se mi líbí, ale přesto jsou těžký. Takže dali by se určitě udělat úplně jednoduše. Na některý jsem dělal zbytečně složitý taktiky, které ani nefungovaly stejně. A nemají ani moc životnosti, takže tam nemusím zabíjet týden. A zajímavý na tom je to, že ty střely, nebo vůbec celá ta hra je taková jako divně pomalá, že to působí dojmem, jako že je to hrozně jednoduchý. Ale i ta moje raketa je pomalá a nikdy tady nejde sebrat rychlost. A to z toho dělá právě potom to těžký. A zároveň, když jsem to dal na hard, tak to zase nevypadá úplně tak strašně těžší. Těžší, než to bylo. Jako trošku asi jo, protože oni střílejí nejenom rychlejš, ale i častějiš. Takže, jak jsem říkal, sice ty střely rychlejš vyletějí z toho obrazu pryč, ale pak tam zase přiletí nový. Takže on je to tak jako napůl. No. No, takže, ale jinak je docela dobrá letadlovka. No. A vyplejtoval jsem tam kolik tam bylo, 8 kreditů nebo 9 dokonce. 9 a za ten první hned hraju, takže jo. 8 na připojení. No a stejně se člověk nedostane dál. Nebo já teda. Ale tam, nejvíc mě tam vadí asi ty nepřátelé, co lezou zezadu a střílejí. Je vidět, že je to tam trošku vymakaný, že když je ten nepřítel úplně dole, tak on teda už nestřílí konečně. Což je jako fajn, ale ještě to mohli vymakat o kousek dál, jakože když já jsem u něj, tak nestřílí a že zezadu vůbec nechodí. Protože člověk je potom napíchnutý dole, kouká, co přiletí ze zora a najednou zezadu o něco sejme. Tím, že do něj nabourání, do mě nemusí vystřelit. Ale to se samozřejmě dá naučit, jo? Protože pak už jsem věděl, že tam polezou zezadu. No a na to je jediná obrana, to mít modrý střely, který střílejí i dozadu.
To by bylo v pohodě, to se mi snad nepovedlo ani jednou, možná poprvé, když jsem to ani nevěděl, protože jsem se nějak podezřele dostal dál. Ani mě tam nevraždili ty nájezdníci ze zadu. No ale potom, když jsem to neměl ani jednou snad, tak oni ze zadu tam přijedou tři, ze zhora ještě někdo útočí. A v tom chaosu, já nemůžu jít dolů, protože tam oni překážejí, střílej po mně. A ze zhora taky něco lítá. No a když prostě nemám tu jednu specifickou zbraň, kterou třeba můžu mít, ale chvíli předtím jsem ji ztratil, tak... Nebo si ji nevemu, když letí metr vedle mě, že jo, já jsem si ji nevzal předtím. Tak pak se to tam těžko dělá, no. Tak to by bylo všechno. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a třeba si pořídit taky nějakou hru na přání, kterou zahraju, jako to udělal Kencitram, tamhle dole, s touhle hrou na Dreamcast. Tak zase příště u další retrohry.